jsme na to dvě. Já jsem Petra Kochová, to je Míša Kloudová. A vlastně zapadáme tady to trojbloku tématem klášter. Jak to víš? Vlastně naše parcela se nachází v Podviní. V situaci známe okolí park, housenky, řeka. Takže tady vlastně, jak jsme to pojali. Tématem klášter a podklášteří. Klášter jako místo klidu s klidným vnitřním dvorem a podklášteří jako místo oživení hospodářství a zázemí kláštera. Takže vlastně jsme to pojali jako, do kláštera jsme umístili domov důchodců a domov s pečovatelskou službou do této budovy na bydlení a podklášteří, jak jsme se to my nazvali, tak se to normálně nenazývá, že jo? Tak tam je klub důchodců a denní stacionář, jako vlastně, který přinášejí život a ruch do toho klidného místa, kde se prostě bydlí. Tady obě dvě budovy jsme svázali uzlem, který je vlastně přístupný veřejnosti. Je to dvoupatrová hala s restaurací, která vlastně svazuje chodbou podklášteří i domov důchodců a setkává se tam vlastně s obyvateli veřejnost. Je tam restaurace teda umístěná a jídelna společná pro všechny lidi, pro obyvatele i pro lidi zvenku. To je náš prvotní obraz. Vlastně atriový dům, klidný rajský dvůr, místo, kam člověk, když nechce jít prostě do společnosti, tak má místo, kde si může jít ven a sednout pod strom, ale pořád je doma vlastně. Inspirace Karlem Čapkem z Korespondence. Cože? Inspirace... Jestli to chcete číst. Dnes je ošklivě vydrážděna. Hnusí se mi Neapol se svým sluncem, svou vřavou, svými spokojenými a hlučnými lidmi. Sním o nějakém mrazivé samotě na horách, kde je nesmírně ticho. Jen moře mi dělá dobře. Už ujedu z těch splašených měst, neboť tady jsem nenašel, co jsem hledal. Kdyby byl nějaký klášter bez náboženství, šel bych tam hned. Karel Čapek, Korespondence. Druhým obrazem jsme se inspirovali pro náš stacionář a klub důchodců je vlastně dvorek u babičky s kolonama a vlastně takovou proporcema, které jsou vlastně příjemné na bydlení, na odpočívání, na setkávání i obhospodařování nějakých květináčů. Takže se podíváme do půdorysu. Když se podíváme tady na klub a denní stacionář, který je jednopatrový, tak je to vlastně chodba, která spojuje místnosti klubu důchodců a na konci je umístěn denní stacionář. Ten je tady umístěn, protože z této strany je přístup autem a vlastně v situaci, kdy člověk nechce vždycky navštěvovat ten denní stacionář, tak se nemusí vůbec zapojovat do dění na té parcele a je to vlastně snadný proklouznutí přes recepci až na pohovku. Mají tady vnitřní uzavřený dvůr, který využívají, ten je opravdu uzavřený, tady je zeď, a nebo se může účastnit samozřejmě dění v klubu důchodců, dojít až do restaurace a i vlastně do domova důchodců, kde jsou zde v přízemí umístěná administrativa a tady je sál, kde se konají nějaké společenské akce, který vlastně je otevřený jak na náměstí, tak vlastně schodištěm do dvora. Takže ani ten dvůr nemusí zůstávat pořád mrtvý v tom smyslu tichý a klidný. To záleží pak na požadavcích nebo na přáních těch obyvatel. Samozřejmě přes recepci. Tady jsou ještě nějak částečně sklepy a prádelna a technická místnost. Procházka podél Rokitky vlastně je u nás možná pouze po břehu, na kterém právě stojíme.
Tady vlastně jsme to všechno udělali soukromí, po vlastně debatách, jestli tam ty lidi máme pustit, jestli je to už dublování těch cest, které tam jsou. Oni vlastně teď hodně ten břeh využívají, ale to jsme tady řešili ještě jinak. Takže vlastně takhle vypadá celá ta fasáda při procházce. Tady nějaký řez, kde vidíme tu chodbu a ty místnostky, které se tam takhle navazují. Jo, teďka se dostaneme k tomu, jak vypadá interiér. Je to vlastně chodbový dům, kde chodba se střídá a chodba obíhá jednou dně. A je vlastně taková obytná. Je to široká chodba se zákoutíma, kde vlastně si člověk prostě může vytáhnout svoje křesílko, pokud má zájem, pokud ne, tak i to zákoutíčko, které je u jeho pokoje, mu vlastně poskytuje jakousi dojem soukromnosti jeho pokoje. Je to vlastně takový obyvák, který se v některých místech, jak je vidět zde, rozšiřuje a jsou tam kuchyňky a vlastně společné místnosti pro jejich setkávání. To je vidět tady vlastně jedno atrium v jednom křídle a jedno atrium v druhém křídle. Tohle atrium má ještě tu výhodu, že se tady obrací ven do parku. Tady to je takové spíš soukromé. A teďka něco k těm půdorysům, co tam ještě se všechno nachází. Kromě garzonek, teďka jsme v prvním nadzemním podlaží, v druhém nadzemním podlaží. Zde je chodba okolo, protože je to na terénu a pokoje jsou umístěné dovnitř, protože tam je umístěná tvrdší péče, která potřebuje, kde ty lidi už předpokládáme, že třeba nebudou tak ochotní nebo tak mobilní, takže vlastně jak pro zaměstnance, tak pro ně je jednodušší si vyjít na ten svůj dvoreček a tady vlastně si posedět. V přední části je umístěna nějaká koupel, asistovaná fyzioterapie, kuřárna a duchovní místnost. V druhém je to obráceně, tady vlastně chodba jako křížová chodba, která je zasklená a jsou tu tedy už vlastně jakoby domov s pečovatelskou službou, ta měkčí péče. Na konci je ještě umístěná tělocvična, která propojuje obě podlaží, což vlastně dělají i ty atria a tím vlastně tohleto oddělení těch měkčí a tvrdší péče zase zpátky jakoby nějak spojuje. Takže tady máme standard pokoje, domov, vlastně tvrdší péče má společnou koupelnu pro 2 pokoje. A měkčí péče má každou koupelnu zvlášť, to je ten hlavní zásadní rozdíl. Jinak možná malinko tyhle pokoje jsou větší a složí. K situaci už tématem je tedy ten dvůr, tak tu vizualizaci jste už viděli. Pak tak ještě... mít tam chvilku, ne? Můžeš tam ještě vrátit tu situaci? Můžu se jenom nebavit dokončit. Jo, ještě to. Potom se vlastně ten dům obrací téma i k tomu parku a to je vlastně to hlavní a jedno z těch atrií. Taková vlastně jako je bránka, tady to je okno sestry, takže když někdo chce zazvonit, tak je to hlídaný, ale je možnost tady vyjít. Něco k materiálům. Ten domek, ta fasáda je omítková, vlastně upravovaná na vzhled mramoru, kamene, travertínu. Je taková nerůžovělá s růžovýma a květnýma ránama a vlastně takovýma s umělýma mřížema. Tady je vlastně, to vidíte, dlažba s trávou a jinak matové cestičky. Jo, tady ještě je vidět, jak se vlastně ty schody zakusují do terénu. Střední téma tady ten strom. Tadyhle atrijko vlastně pro grilování, sklad zahradní. Sad je patrný i na fasádě a tady takhle se to točí vlastně k těm housenkám. Třeba o sadu jste neřekli,
A se vlastně ještě dostáváme k tomu, jak se teda ten celý dům chová a kde se můžou pohybovat obyvatelé, tito obyvatelé, vlastně ty měli tady jeden mostek. My jsme ho zrušili a přímo na jejich osu sem jsme umístili jiný mostek a tady ještě vlastně s přístupněním tohoto náměstíčka. 3 hlavní vstupy do domu. Do společného, do domova důchodců, do klubu důchodců a tady je vlastně parkoviště. Tam jsme udělali březový hájek. Je to venkovní parkoviště s 30 místama. Myslíme si, že snad se v budoucnu nebude jezdit tolik autem. No a tady vlastně jako je vidět soukromá zeleň, všechno ostatní je veřejný. Tady je ještě v případě později celková hrubá podlažní plocha 6600 a to je vše. Tady měl být nápis děkujeme za pozornost. Takže myslíte to tak, že ta veřejnost, která teď mohla chodit po těch obou dvou březích, tak ta přijde přes ten mostek a... Ano, ta přejde přes mostek, anebo vlastně tadyhle ten domeček není přitisknutý k jejich parcele, takže tady může chodit taky veřejnost. Tam vlastně jezdí i normálně auto a tady vlastně až na to, tadyhle se obsluhuje tím restaurace, klub a stacionář. A soukromá je teda ta druhá strana. A soukromá je, no, přesně. Soukromá jsou vždycky ty dvorky jenom, jinak může veřejnost všude. Ještě tam byla skvělá vizuška jako z toho parku, že vlastně jak si ten barák vzal ten park, taková situační, vlastně tam byla výborná, takže tam to spadá. To jsem si neumyslel. Tam není. Ne, je tam určitě, ale jasně, když jsem vydala ty půdy, tak jsem si říkala, že jako mě vlastně baví. Ty nevysela z pudla? Ne, ještě dál. Ještě ne, tak tady ta. Jo, takže když se vrátím k tomu, tak jak se četla vlastně ten text, tak Adam jako vtipně poznamená, že takhle jako přemýšlí klasický důchodce ještě. Což jako asi ne, že jo, ale mně teda přijde na té situaci úplně jako skvělej for, že ten barák mě ani nepřijde vlastně jako zvláštní, že ty baráky za ním vypadají vlastně trochu jakoby podobně, když se mu vůbec nepodobají, ale to je jako formální, ale to, co mě baví, je vlastně, že on si jako vzal tu zahradu, jako pro mě. Možná bych ještě potřebovala jako tu situaci nebo vědět obrázek toho zadního dvoru, ale mně tohle přijde úplně takový jako dobrý gesto vlastně, jo. A úplně jako vlastně mi vůbec nevadí, že v tuhletu chvíli je ta divočina jako, že je pryč, protože není vzniklá štar, ale my jsme se soustředili vlastně, zanechali jsme ty stromy z téhle řady jenom ty, co mají podle nás větší hodnoty, jsou jako vzrostlý stromy. To byl vyloženě ten návod. No. Že se díváme na úplně jinou parcelu, než v tom předchozím projektu. A nejspíš právě proto, že to má zprostředkovaný kontakty s tím upraveným parkem, když to předtím jsem měl pocit, že se bavíme o takové bipolárnosti jenom jako řeka a ty nový stavby a ten barák žije mezi nimi. A myslím si, že aspoň když jsem to pochopil tak správně, že ty otázky, které se týkaly nějakého možného konfliktu mezi těma lidma vlastně v těch domech existujících s tím novým domem, byly zapříčiněný ne blízkostí těch věcí, ale tím řešením toho minulého projektu. A že teď vlastně tenhle ten konflikt, jak kdyby potenciálně vnímám jako mnohem menší. Já ho ještě vnímám posunutý, já se dokážu představit, že ty lidi jako budou trávit ten důchod tam a budou jako nadšení. Jakože vlastně mě to... Ještě další věc, mě přišla hodně důležitá, že když se ukazovala půdorysy, tak já jsem si říkala, to je nějak jako moc dnešní, víš, jako, že vlastně, že a pak se ukázalo, ještě když se teďka vrátíš zpátky, ne, dobře, ty chatičky, jak jsem si říkala, jo, že tam funguje ta paralela jako hradu a podzámčí poměrně dobře, jakože, nebo to, jako to, co... Ty byly předtím. Mně přijde, že tam tak obrovský vcítění do toho tématu a do toho zadání. No, ještě
Prostě ty od babičky. To je fakt jako... Já znám tyhle, jako když člověk jako jde podél té řeky, tak vlastně má trochu občas pocit, že tyhle ty věci tam jsou někde. Víte, tam jako vlastně... Oni dál potoku jsou. No, nebo já si to vybavuju z té prezentace před rokem, no. Přišlo mi to, že no, mně se jako líbí ta bipolarita, nebo jako ten rozdíl. Já si myslím, že je to hezká odpověď na tu odinstitucionalizaci. Protože jste vlastně oddělili do jisté míry ty funkce, za kterými jinak ty lidi lezou do toho domu, ze kterého mají strach do jisté míry a vy je máte volně položený kolem té trasy. Je to sice ekonomicky, když na to trošku jako to, ale je to hezký. No, je to trochu romantický asi. Je to hezký, ale je to skutečně to oddělení se mi zdá chytrý a přínosný. My jsme si mysleli, jestli by to nemělo být nejdřív vlastně sloučený, aby jsme zatáhli víc života do toho domova důchodců, ale pak jsme vlastně zjistí úcty k těm starým lidem, kteří tam budou bydlet a není to nějaká průchodák, tak se to vlastně takhle oddělilo. Já myslím, že tam natáhnete takhle nic lidí, než když by oni měli vstupovat do toho jednoznačně, do té jednoznačné instituce. Jo. Co mi teda není moc jasný, funguje ten dvoupodlažní tzv. Uzel. To jsem měl pocit, že jsem možná dozvěděl. To vysvětlíte dobře. Čítáme jako první podlaží. Vlastně tady ta část je dvoupodlažní, která se otvírá sem takhle na to náměstí. Restaurace, hlavní prostor restaurace je zde a vlastně tady je taková, to je místo, kam člověk první přijde, když přijde na to náměstí a chce jít do toho domova důchodců. A vlastně trochu se dozví, že tady se může jako jít jenom do restaurace a ti, co to už víc znají, můžou jít do toho klubu a budou ale posláni do domova důchodců sem vlastně do jejich hlavních dveří. Protože tady ta chodbička je jenom pro ty, co bydlejí zde. Je ta chodbička široká, jenom tak představu? 3 metry. A tam to jsou schody, takový... Tady to. Jo. No jak se tam dostane, když jsem na vozíčku? Jo, a tady je výtah. Takže vlastně ten, teďka, když překutnu, tak zmizí ten chodor, tak já nepřekutnu. Tady je vlastně chodba, takže vlastně jakoby vozíčkář v přízemí jde do chodby, do výtahu a jde sem. Jinak tady je výtah domů. Jídlo tam vařej nebo vozej? Jídlo by měli vařit. To je jako nejslabší bod, které jako celý do toho, jako nebo zatímco to vlevo chápu, to pravu taky celkem chápu, tak toho mi připadá nějaký prostě buď na to nebyl čas, nebo prostě nedořešený, nebo... Nebo oni kdyby tam to jídlo vozili, že to každopádně, ale já mám pocit, že to spolu souvisí. Jestli můžete opatrovat. A mně přijde, že jsou to nějaké jakoby chyby, které se pak jakoby s tím konkrétním zadavatel dovedili, jakože to není nic jako zásadního, co by ten projekt poškodil. Ta podstata je, že sem se dostane úplně každý. Ty schody tam jsou záměrně proto, protože prostě každý už se nemá dostat opatrové. A je to nárazová zóna, že vlastně tyhle musí přejít dvůr, aby šli se najíst, anebo můžou opatrové se jít najíst jako v Dupanu. A jakoby ta chytrost je v tom, že tady odchytím někoho úplně na té nejnižší bázi z ulice a ten se dozví od nějakého jako animátora, že tady jsou další kluby a že případně chceme jde do vrátnice a tak dále. Je to blbě vysvětlené. Já to považuji za dobře vyřešené. Podle mě je to skvělé, jako, že jsou to třeba nějaké věci, které se dají doladit, ale v rámci toho projektu, že jako není potřeba nějak asi zásadní měnit. Pozitivně to otlačení od toho plotu a ten přechod s mokrou nohou je dobrý, protože oni někam jdu do restaurace, musím si vzít kabát, musím něco dělat, musím prostě jako, když je to v tom domě ta restaurace, tak vlastně nejdu nikam, ale také jde do restaurace. A jde třeba přes dvůr, jo. To naopak jako je vítaný. A mně přijde, že i to, jak jste říká, že to dům klášterního typu vlastně neplatí, protože to není uzavřený dvůr, nejsou všechny pokoje orientovaný do dvora. Je to, naopak je to chytře vyřešený, takže dole je to do dvora, nahoře je to vlastně... Pardon. No, ale není
jakoby uzavřený vizuálně, že jo? Je zavřený normálně, má tam branku a má tam zeď. No ale ta zeď není dvoupatrová, že jo? Podívejme se na to. Myslím, že z té perspektivu. Tam je pěkný obrázek. No tady to není podle mě jako klášterní typ, že když máš, tak to nevidíš vůbec, že jo? Vlastně, že mi přijde, že ten senior, řekněme, si tam může najít každý to své prostředí, aniž by se cítil nějak jakoby uzurpován tím celkem. Jakože mi přijde, že jste se fakt dobře vcítili do toho. Tady já mám teda detail, ale mě fascinuje to asi 6-metrový sklo, který tam je proto, aby bylo vidět jako odstup mezi podestu toho schodiště. Vlastně ona tam není úplně mezi podesta, tady ale vlastně pod tímto je podlaží a tady vedou schody taky. Dolů? No. Jo. Tam je vlastně jakoby to zázemí těch pracovníků, takže oni jsou takhle na něm taky napojení. Přijde mi to neadekvátní. Jo, no. Měli jsme s tím trochu problém, to takhle zaskvělý, ale nakonec se nerozhodli. Mají to pěkný, ať si jdou se. Mně se na tom líbí, že kolem té Rokytky zachováváte ten rekreační charakter. To se mi jako líbí hodně. Chcete tak model. No. A akorát, nevím, jestli k tomu parku má být ta zeď, jestli by tam nestačil plot. Já, ona je hezká, ale... Oni by měli být možná ještě třeba 2 takový malý. No, kdyby tam byly jenom brančičky. A poušte mě, jako, to se nedá říkat takhle uzavřít, ne? Já? Tak musíš tam nechat... Nějaký průchod tam být musí? Tady je musí tam být právně průchod pro povodní. No. Ale dá se uzavřít. Tam než jako když stavíš třeba rodinný dům u vody, tak si ho můžeš... Takhle není žádný metra půl, nějaký pásmo. 3 metry je pásmo, který je ale pouze pro pracovníka s průkazem. Já myslím, že ne. 300 letý, ono to nevytejká. Je výborný, že ty lidi musí chodit venkem, že vlastně tohle je dům a tady mají zábavu, to je výborný. No ale ona je tak regulovaná. To jediné, co si říkáš, že vlastně se to máme ještě. vlastně náročného developeru, tím barákem. Tam je problém, když se pak takhle ta hrada, proto jsem to ukazoval tu mapu. A to je tam taky zavře. Z Česka jdeme, je tam určitý všechny ty projekty jsou. Tak jo, tak poslední strojice, jo? Kde? Petr. Když používáte ten tlak, Ještě vás napadá nějaká otázka? Ne, nic.